Všem zdravím a vítám vás v Siderickém kompasu na měsíc únor. Tady je Radíš. Já vás vítám na kanálu Všechny barvy života Radíše Prana Paty. A možná ti, co se dívají pravidelně, řekli, tak víme, co nás čeká. Ale ani já do poslední chvíle jsem nevěděl, co tady dneska budu dělat. A před malou chvíli mi to vlastně teprve tak nějak přišlo. Chodilo mi využít channelingu. Ovšem, s kým, nebo s čím tu channelovat, to se mi teprve ještě ozřejmí, až vždycky zasednu ke konkrétnímu znamení. A je možné, že channelingu použiju i karty, aby mě trochu nasměřovali a vedli, ale nechám tomu volný průběh. A než se pustím do nějakého povídání a věštění nebo chcete-li přinášení vzkazů a poselství, tak mi dovolte poděkovat za vaši přízeň v minulém roce. Neměl jsem v konci roku moc energie a síly, abych se na to naladil a byl jsem rád, že mi začala dovolená, tak proto to zmiňuji teď. Chtěl jsem, abyste věděli, že mi na vás záleží a že vás mám rád a byť si může kdo chce, co chce říkat, že se neznáme a podobně. A já myslím, že je to o schopnosti mít rád prostě lidi takový, jaký jsou. A zas tak unikátní nejsme. A skládáme se z různých povahových vlastností a frustrací a strachu a úzkosti a obav. A jsme takový balíčky, různě namíchaný, ale víceméně pořád stejný. A z tohoto úhlu pohledu si myslím, že v klidu můžu říct, že vás mám rád. Protože když mám rád svoje vlastní strachy a svoje vlastní úzkosti, tak bych z toho vylučoval a úzkosti a strachy někoho jiného. Když jsem se ladil na to, co řekněme, bych popřál všem do toho roku 2020, tak je to právě taková určitá schopnost jedním okem se dívat do podsvětí, kde nevládne logika, kde převládá naše nevědomá část, a schopností druhým okem se dívat do toho šíleného světa, který je kolem nás. A přál bych, abyste dokázali z toho, řekněme, podsvětí své duše vytáhnout ne vždy logické, ale opodstatněné důvody, proč být šťastný tady a teď. A proč zvolit klid na místo strachu, lásku na místo strachu. A přál bych si, abyste v tom roce 2020 dokázali najít takovou vnitřní sílu až zarputilost v tom hledat svoji vnitřní pravdu bez toho, aniž byste ji museli proklamovat navenek a abyste se podle té pravdy zařídili. Aby vaše vnitřní pravda byla tou pravdou, kterou žijete. Tou, která vámi prosakuje, ne kterou je nutné hlásat a druhé k ní přesvědčovat. Chodilo mi, že bych si moc přál, aby každý z vás, a já mám za to, že to říct klidně můžu, každý z vás žil pravdu svého srdce. To se přeju moc. Byť to může znamenat i to, že se naše cesty rozdělí v tom nadcházejícím roce, a nebo naopak, že nás to víc semkne.
pravda je vždycky určitým způsobem radikální, ale pokud tu pravdu pustíme uvnitř sebe, tak není potřeba bojovat s tím vnějším světem. A já cítím, že jestli je něco pro ten nadcházející rok důležité, tak je to schopnost určité sebereflexe. Je to schopnost pozorovat sám sebe v čase skrz své sny, skrz své umělecké počiny, skrz své zápisky v deníku, skrz pohled do zrcadla. Máme tu schopnost všichni. Jen nám někdy brání právě ty strachy. A jakmile začnete mít pocit, že vás ty strachy ženou, že vás motivují a k tomu dělat něco, říkat něco, tak se zastavte. Zastavte se, byť to ve vás vyvolá zmatek, úzkost, obavu a dovolte si pocítit svou nejistotu, kterou zažíváte. Ten prchavý moment, když zachytíte a uzříte, tak se zbortí zdi kolem vás. No a docela je dost pravděpodobné, že si popláčete. Že ty zdi, které popadají, se budou z určitého úhlu pohledu zdát jako velmi, velmi důležité. Ale pak se objeví něco jako vůně. Vůně vaší lásky, vůně vašeho možná okoralého, ale pravdivého srdce. Někde nad ní je zrníčko pravdy, kterou když budete svým pohledem, svou pozorností, svou péči, svou láskou opečovávat, tak se vám v životě uleví, nehledě na to, jaké vaše podmínky jsou. Já neříkám, že se změní vaše vnější podmínky. Na to možná někdo z vás stojí na počátku své duchovní cesty. A nehledě na to, jak daleko stojíme na té duchovní cestě, platí pro nás všechny stejné kosmické zákony. Mě nevíme. Přijměte své konce. To mi tam chodí hodně. Přijměte své konce. Přijměte svou konečnost. Pokud to uděláte, tak ve vás sklíčí určitá síla. Nechci říct odvaha, ale síla, klidná síla, která vám pomůže začít tvořit možná nejisté, možná trochu rozklepané počátky ve vašem životě. Chci říct, že vás mám rád. A cítím, že to s vámi chci ještě na tomto YouTube kanále povít. Nevím, jestli mi z hůry dají k tomu veškeré podmínky. Budu si moc přát, aby moji cestě požehnali, abych tady s váma dál mohl
být, abych vám dál mohl ozařovat kousíček té vaší cesty. Abych vám mohl odhalit určité nejasnosti, možná vám je vyjasnit. A přál bych si, aby moje pravda pro vás byla vstřícnou energií, nikoliv ohrožující. Aby v ní mohl pobýt každý. Záměr by tu byl. A teď už je to na vyšší sila, zda požehnání té mé na cestě jako kartáře. A budu v to věřit. Budu v to věřit. Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A uvidím, co mi teď přijde dál. Je velmi bezpečné věřit v realitu. Je velmi bezpečné věřit v to, co vidím. Svýma očima. Tvůj pohled se nekloní níž. Nedíváš se níž. Nedíváš se za a níž. A dolů pod nohy. Netočíš se za energií, když tě volá. Opíráš své bytí a existenci provoláváš-li svou slávu. Počítáš-li zásluhy. Sníš, cesty nic neděláš, bdíš, snímáš za fantazii, nic s nimi neděláš, chodí ti to, máš to za bludy, nic s tím neděláš.
oči, co vidí, to se počítá. Kolik stojí boty, kolik stojí kabát, kam jít na dovolenou, co si pořídit, rentgenový snímek, taková a maková léčba. A co dál? To je mazanice. To je neznalost. Neznalost neomlouvá. Nejenom, že vidíš, ale ještě to posuzuješ. Posuzuješ a tím se odděluješ od sebe a ostatní se oddělují od tebe, ne ty od nich. Jenom to tak vypadá. Nikdo není dost dobrý. Někdo dost nedokázal. Někdo dost nenadbíhal, neskákal. Abys ho viděl, samozřejmě, proč by jinak skákal. Aby se ti dostal do zorného úhlu. Rozšiř svůj úhel pohledu do všech světových stran. Toč se za energii, která tě láká. A kdo ví, třeba se něco dozvíš, třeba ti něco poví. Nejenom dokumenty, o přírodě ti něco poví. Možná příroda sama ti něco poví. Možná spodní vody ti něco poví. Podíváš se do nich jedním okem, jak jsem říkal v úvodu. Zajímá. Pojď. Sedím na konáři a je mi dobré. Co když ti někdo uřízne? Co potom? To budeš syčet, kopat? Svalovat vinu na někoho? Na co by ses měl zaměřit? Čtyři světové strany. Čtyři mocnosti. Co tě přesahuje? Čemu věříš? O co se vnitřně opíráš? O vyschlou duchovní studnu anebo o studnu vědění a moudrosti.
Znalosti se nepočítají. V tuto chvíli nebudeme slavíčkařit. Máš větší moc a sílu, než se domníváš. Máš na větší moudrost a poznání, než se domníváš. Smích tě přejde, když nebesa promluví. Vážnost nahradí strach. A strach nahradí láska. Zdroj neznámý. Namaste.